Enrico. Ma come fa? Makám, ne, jak ty? Jo. Ne, tak co máš dělat? Co ty? No jo. Jo, jsem se lekl, že tam to ani vlastně nejde, ne? Kvůli té korbě, víš? No, že bys tam měl asi vodu. No, tak asi můžeš. To asi jo. Jo, to je asi jo, tak asi vědět, co dělaj, ne? A co to? Jsem chtěl, Lucku pustili? Lucku pustili? Pondělí, takže máš ještě pre. Jo. To je to Česko z Belgii, jako to je to, ne? Normálně. Asi. Já nevím. Fakt netuším. No tak co, dáme fotbal, ne? Koukneme. A Hopík. Jo, dneska přijel. No. No tak to ono. Tak když tak dej vědět. Dobro. No jasný, tak když tak dáš mezi pauzu. Když tak se stavíš, no. Dáme fotbal a uvidíme. Když tak se ozvi, nebo jak to. Jak budeš podchtít. Nebo prostě víš, že nás najdeš, ne? No nic, hele, já jdu na pouště, tak to, když tak dej vědět, anebo přijď normálně, jo? Tak jo, zatím čus. Okay.
Thank you.